I wanna boom bang bang with your body, oh. We gonna rock it up before we take it slow, girl. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom bang bang with your body, oh. We gonna rock it up before we take it slow, girl. Let me rock you. Čau, já jsem Bloom a vítám vás u dalšího videa na tomto kanále. Teď je to opět ze hry SimCity 5, našeho města, kde jsme minule skončili. Vůbec jsem nehrál za kamerou, takže se do toho pustíme teď. Nic se tu od minula nezměnilo. Možná máme víc peněz, ale myslím si, že ne. Tak, ale jinak je vše při starým. Tak, máme splašky. Máme splašky. Tak je nějak pomalu, ale. No nic, no. Dobrý. Tak, dneska bychom mohli postavit buď hasiče, kliniku nebo policajty. A popeláře. A ty postavíme, jo, nepostavíme, no. Tak postavíme radnici. Tak. Postavíme tu velkou silnici. Jo, taky nepostavíme, no. Tak radnici teda zatím dáme sem. No. Radnici máme postavenou. Jasně. Tak a město pojmenujeme zatím nijak. Ale vy mi napište do komentářů, jak chcete, aby se moje město nebo jak by se moje město mělo jmenovat. Zatím ho pojmenujeme otazníky a dáme name it. Tak. Ještě mají zavřeno, tak jo. Co teď? Už můžeme postavit hasiče, jo. A 20 000, jo, tak to jste se docela zbláznili, ne? No. To je bezva. Sem dáme teda ještě industrály. A sem dáme takhle obchody. No, snad tam je nějaký půjdou. Vedle radnice takhle splácneme obytný zóny, takhle taky. Takže oni se dají ty zóny vždycky dát pryč. Tak teď jsme si to zrychlili na 3. A myslím si, že bychom mohli ale ty daně zvýšit. Máme aspoň takhle na 11. Jo, jak se nám to tady hezky staví. Tak, jsou rychlí. No, já vůbec nevím, jak dlouho natáčím, ale to nevadí. Máme level 1 na radnici, to je super úplně. My se podíváme, za jak dlouho se nám budou zvětšovat. Jste tady. Jo. Moc teda jako ne, no. No, nevadí. Už máme 15 000, to je skvělý. A my bychom mohli už zvětšit jako to město. Tak. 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 Tak a máme tady další blok.
Další obytný blok, ale tentokrát je nějak větší. Tak klasicky zase. Tak dáme obytné zóny. Doufám, že mě slyšíte normálně. Ježiši, co to zase je? Tak teď obchody sem nedáme, protože obchodu je tady hodně. Ale mohli bychom sem dát park nějaký. Protože parky mají simíci rádi. Ostatně my taky. Tak sem dáme takhle park. Hned jsou rádi. Dáme k tomu takhle ještě tenhle. S pískovištěm a sem takhle s kolotočem. Nebo nějaký hřišťátko. Tak, hotovo. Máme tady natáhlý ty zóny. Máme dobrý. A už máme 20 000, jo. Tak, co mohli postavit? Postavíme... Ne. Postavíme... malou kliniku. Tak. Máme malou kliniku s cedulí. A teď budeme zase šetřit. Musíme počkat, aby jsme si postavili aspoň ještě jednu sanitku. A nějaký ambulance bychom si mohli postavit. Já potřebuji ještě stlumit trošku zvuky, protože mě to blbne. No, teď asi nebudou moc slyšet, ale tak. To se natolik vodit ani nebude. Doufám, že mě teď slyšíte úplně normálně. No. Už máme 10 000, takže máme na sanitku. Asi. Jo, máme na sanitku. Tak, sanitku postavíme sem. Tady máme sanitku postavenou. Snad nám nebudou simíci umírat. Tak, jestli teď slyšíte nějaký divný zvuky, tak to je kočka. To se nelekejte. No. Sanitka už vyjela, jo. Co je? Jasně. Jasně. Co naše továrny? Workshop. Jasně. Tak tady vám můžu ukázat, jak cvachtají splašky. Hezky nám blátíčko tady čvachtá. Možná se vám to ukazovalo už minule, já si to nepamatuju. Protože dost dlouho jsem to nehrál. Tak nevím. No a co radnice? Pracuje. Ježiši, to je zácpa. Musíme zlepšit silnici. Jo. Ještě. Stačí. Tak.
Tady taky upgradeneme silnici. Jo, tohle je život SimCity. Myslím si, že už můžeme postavit jednu. Jo, už můžeme postavit jednu ambulanci a ta nám zatím snad teda stačí. Teď budeme šetřit na hasiče. Tak, budeme na ně zlí. Ale pro jejich dobro. Mohli bychom si tady... Ne, stromů máme dost. Kolik stojí škola? 16 000. Kolik stojí popelně? Dobrý. Tak, a rovnou k ním. To je zadarmo? Se divím. A tak jo, no. To bude skládka. Sem dáme takhle továrnu. Ne, spalovnu. Ať nám to nedáme, no. Ať nám hezky smrdí ovzduší. Simíci pak budou zelenat, pak je odvezou do naší kliniky a z naší kliniky je odvezou do pohřebního ústavu, tam je zahrabou a už je nevyhrabou. To je bezva, no. Tady už nám jede popelnice. Jo. Tak. Popelnice se tady hádají, nebo já nevím. Jezdí jak pominutý. Tady je zase zácpa, jo. Kde máme zácpu ještě? Už nikde nějak. Ani. To je dobře. A myslím si, že do příštího dílu budu trošku avkovat, ať máme hodně peněz. Protože příště budeme hodně stavět. Jo, hodně. Jak jsme na tom se zvětšováním? Ale jo, už to je lepší. Není to nejlepší, ale je to lepší. To je podstatný. Máme docela málo. No, tak jde to. Ale... Teď postavíme školu. Škola je taky důležitá, ale dáme ji už do nového bloku. Náš klasický blok. A teď postavíme školu a dáme ji takhle semhle. Vidíte, simíci jsou rádi. Ale ne všichni, protože jsou líní chodit. A protože jsou líní chodit, tak jim se musíme rozmístit autobusové zastávečky. Jak vidíte, jak jsou ty silnice zelený, tak tam je ten rozsah toho autobusu všude. A simíci nás budou mít za to rádi. Snad. Tak. Co je tohle? To je ta knihovna. Jo, tak knihovnu bychom taky mohli dát pak někam. Ale tu dáme asi mimo školu. Máme vůbec, kolik máme školní autobusy? 2. A máme
Jo, 2, dobrý. 10 000 a to stojí 3 000 a to my ale máme. Dáme sem takhle jabko a tady vlajku. Vlajku. A teď se koukneme, jak nám vstyčej vlajku. Tak a teď ji vstyčej. A jedem. Jabko už leze nahoru. Tak a jabko nám vylítlo. Tak. Co bychom mohli dát sem? Sem máme taky takhle obytný zóny. A sem máme obchodní. A malinko. Na 2 obchůdky. Májino. Jdi. To je ta kočka. Tak, já si myslím, že to bude pro ten díl už všechno. A v příštím díle budeme hodně stavět. Tak já se s vámi loučím a zase u dalšího videa. Ahoj!